Nazdar všetci, tady je Matrix XXL a tohle je hra DayZ, tedy modifikace pro hru Arma 2 plus Operation Arrowhead a doufám, že tenhle ten díl začne mnohem, no začne normálně snad, ale skončí mnohem lépe, asi tak o 100% než ten předchozí první pilotní díl, který se nevyvedl ne z mé strany, já jsem se snažil teda, co jsem mohl. Ale nějaký hacker nám zkazil zážitek a já jsem tady se respawnul u nějakého majáčku, takže na něho aj vylezu. Teda respawnul jsem se u majáku, ale nevěřím, že tady někde něco najdu. Asi radši dám pohled z první osoby, abych věděl, kdo mám nohy. Abych si viděl na nohy a třeba tady najdu nějaké vybavení, ale asi ne. Tak, to je... Wow! Borec. Kepperfield, člověče. Ty animace jsou už od prvního operace Flashpoint úplně stejné. Takže jo. Nějak jsem nezmoudřel vlastně od mé první... Tentokrát nepůjdu tam na tu stranu, nevím, proč mě to táhne pořád na tam tu stranu. Doufám, že teď nejsem někde na mapě, kde tam bude už konec někde mapy. Trochu jsem si upravil nastavení, aby mi to jelo trochu lépe, lepším frameratem. Ono to je takové vzdálí, už takové rozmazanější, ale to mi nevadí, aspoň nemusím používat anti-aliasing, který je v téhle hře extrémně náročný a... Já budu pétat trošku. Tam nahoře je nějaký zombík? I ne, to je nějaká kráva nebo něco, co se dá zežrat. A tam vidím nějakou rozhlednu. Takovou. Tady je taky cosi ovce. Čověče, oni si z toho chcou udělat Minecraft. A tam vidím tam nějaké budovy, nevidím, ale vidím tam auto, ale to je rozbité. Já ale sejdu z cesty. Hele, nesejdu z cesty. Kašlu na maják. Vidím, že nevidím. Něco je přede mnou. Doufám, že to není to, na co narážím vždycky ze startu hry. Teda podívám se, co mám v vybavení. Nic, jako vždycky. Takže, tohle to si vezmu. Na obranu proti tmě. Teď samozřejmě tma není, ale já si to dám do ruky. Z dálky nevíte, co má. Lidi neví, co máte v ruce. Ale když něco takhle máte napřažené ruky dopředu, tak si určitě budou myslet, že máte nějakou zbraň. Takže to znamená blafovat, pokud teda si nějaký ten typkos bude myslet tady. Aspoň ho odplaším. Takže jo, já se dostanu tam. Jak se říká, vždycky se musí nějak začít. A já teda nějak začnu. Pak už další party nebudou běhání pustinou, ale vždycky budou... Jo, ono to je člověče... To nebude běhání pustinou, ale prostě vždycky u nějaké vesnice nebo města. Stejně jako ve WarZ začnu nahrávat. Vidím, že celá budova je průchozí, ale věřím a doufám a musím s ním počítat, že už to prozkoumali hráči a i když, tak je mi to jedno. Pardon. Já pořád chrblám. V každém let's play. Vidím zombie. Snížíme. Sklidníme. Zase nechci, aby někdo si přímo... Ježíš, proč já běžím? Myslel, že chci mu blížit. Tady jsem relativně bezpečí, ale proti hráčům zde bezpečí moc nejsem. Jak vidím, jsou tady jenom plechovky. Čím zombíky. Vylezu to tady nahoru, ale tady na těch plošinách nic nebývá, co je tohle? Motor.
Ano, i to se tady dá najít. Nevím, jestli ty pneumatiky. Zase motor. Hele, tenhle ten zombík po mně jde. Ale to mi může být úplně jedno. Takže ten zombík on neumí. Hele, dívejte se, fakt žije, počkat. Vezmi to. Aha. To já radši vezmu ten motor. Vezmi ten motor. Dobré, zase motor. A tam jsem našel auto, takže... Kde mám ten motor? Tady. Carwell, aha, já jsem vzal... To je úplně jedno, aspoň se naučím... spravovat auto. Opravdu, jak říkám, nevím, jak se mám chovat v blízkosti zombí. Jak vidíte, tenhle ten se po mně rozběhl, jak... Jediná možnost je zase opět vlézt tady do toho baráku. Zde mě jakoby nebude pronásledovat. Podíváme se, co je výš. Mači, co to je za demenci? Doufám, že nespadnu dolů teď. Ne. No, to vypadá směšně. Kurňa, to je úzké, úzoučké, jenom takové lešeníčko. Vypadá, že tady nic nebude. Jsou schody dolů, to jsem mohl klidně vzít. Tudy? Ale vidím, že tady nic není. Prázdné místnosti. Ahoj, frajere. Hráč. To je hráč. Počkat. Salutoval jsem mu, doufám, že pochopil, že neznamenám nebezpečí. Proplazím se? Jasné, že jo. Dobrý únik. Před zombí. Ne, to nebyl únik. Teď je únik. Ne, proč? Why? Run, Forest, run! Je, tady je další, tenhle ten. Je, je. Hele, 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 vidím, ne, není hráč. To je sráč, to je zombík. Nezbývá mi asi nejspíš nic jiného, jelikož na sobě mám dva nebo tři zombí. Schovat se do nějakého baráku, rádo by schovat, jenom přes něho přelézt. Po cestě vzít, co potřebuju. Další zombík. Asi bych to neměl moc řešit. Zase na ně musím myslet. Jsem celkem udýchaný. Nevím, jestli to má nějaký vliv. Já jsem chtěl zavřít. A to se mi nepovedlo. Hele, průchodný barák? Ne. Hledám průchodný barák. Wow! Nebo aspoň, jo. Dívejte se na ně, dívejte se. Kurňa, jsou sprinteři olympiští. Hele, tykve.
Rád bych si vzal ty kef. Oni hned neublížijou, když se k vám dostanou, no, to jsem si všiml. Takže tadyhle člověče není nic průchozího. Zase nechci opustit tu vesnici bez toho, abych ji nějak prohledal. A hlavně se jich musím zbavit se třást je, to znamená skrz nějaký barák. Hej. Ale tady vidím, že baráky jsou všechny jenom jako kulisy. Což je velice trapné. Zavři! To nejde? Tak run. Vidím, že to tady není vůbec průchozí. Já jdu dál. Žádný barák není. Tady není nic k prozkoumání. Obyčejná vesnička. Nevím, jestli právě tyhle ty. Co, dostanete se za mnou? Jo, asi jo. Ty vole, moc zombie, moc. A další. Tyjo, ten je rychlej. Haha. Ti poměru jak po uzenem. No vyloženě. Doslova. No vlastně. Nevím, jestli oni by rádi uzené. Jak se jmenovala tahle vesnice? Koma Pobo? Nevím, neumím rusky. Říkají, že tenhle ten díl zase bude o tom, jak se setřást zombí. Já to sám neumím. No tak. Nejlepší, když přeběhnu přes nějaký valoun a oni z toho valounu, oni všichni na něho naskáčou a sletějou z něho a spadnou a zabijou se, jo, to stačí a i úplně maličká výška. Run, Forest, run! Občas se jim dá ztratit tady takhle mezi, když probíhám mezi křovinami, takhle třeba. Ale jelikož je den. Nesmím přestat utíkat, nesmím přestat utíkat, nesmím přestat utíkat. Hej! Borec. Ale je krásný den a zombík. Nejsem vidět ani slyšet. Povalím si tady tu trávu. Ale jak ono to z první osoby. Ja. Jsem opravdu extrémně udýchaný. Ale utekl jsem. Povedlo se mi se třást, takže tahle ta vesnička je pro mě teda zklamání. Co se týče zásob, opravdu hraju to, dá se říct, po páté. Myslím, že už se můžu vzdálit. Takže nic, takže budu muset utíkat pustinou a narazil jsem teda na hráče. Mám u sebe kolo, což je fakt super. mám u sebe kolo. Nemám u sebe nic, jenom baterku, bandáž a painkillers, které ještě jsem nepřišel na co vlastně jsou. Začíná mít celkem trošku žízeň, mírně. Není to nic vážného.
nezbývá mi nic jiného, než prostě utíkat kupředu přes lesy, přes pole do jiné vesnice. Tadyhle je to hodně obsazováno hráči, protože vlastně tadyhle na tom pobřeží, to jsem si všiml, že se tady hlavně respawnují na tom pobřeží. To jsem si stačil všimnout a tak já teda půjdu přes louky, lesy. Opravdu ale jako graficky ta arma, i když je to opravdu zastaralý engine, tak je to pořád k světu dívatelné, koukatelné. Dívám se kolem, jestli náhodou nevidím nějaké střechy, ale tam něco tam je, něco tam vidím v dáli, ale fakt v dáli. Takže opět další díl, který je hlavně oběhání lesem. Důležité je, že jsem se třásl zombíky, nehytnuli mě, takže jsem nemusel použít bandáž. Nevím, jak to oddálím ještě. Jo. Když něco chci udělat, aby to bylo nastálo, tak dvakrát klepnu po mínusku a ono to je oddálené. Takhle furt, takhle je to lepší. Rozhodně. Jo. Mám to v paži. Teda v ruce. Teda... v hlavě. To je jedno, kde to mám. Hlavně, že to umím už. No jeden. Doufám, že tady je nastavený reálný čas. Já si tenhle ten server uložím do oblíbených. Ale na začátku, jak jsem to zapínal, tak jsem si všiml, že najednou umřelo nějak moc lidí. Najednou v jednu chvíli. Jestli tady zase není nějaký cheater pojebaný, ale... ukázalo se, že to, co jsem viděl, byla jenom nějaká fatamorgána. Ne. Tam je budova. Vidím budovu, vidím budovu. Tu tam. Svinským krokem, chodem vchod. Uprkem v prk. Myslím, že tu baterku můžu schovat ti. Tak. Jsou tady nějaké lágy trošku. Tady je nějaká osamocená chajda, která vypadá, že je nepřístupná. A zombík. Zombík, který o mě ví hned okamžitě. Wow, hit! Já jsem myslel, že mě ne... že se zastaví na místě. Mrtvý hráč? Ne, to nebyl mrtvý hráč. Určitě to nebyl mrtvý hráč. Na co mám spoléhat. Dobře, asi jsem ho setřásl. Potřebuju se ovázat. Asi to trochu přiblížím. A
jsem na osamocenou chalupu samota u lesa. Tady hodně složeného dřeva nebo palet. Palet? Zombík. Nejde jít dovnitř. Ne, do takových chatek, i když ta klika vypadá celkem jako, že je použitelná. Ale tohle to nejde, prostě to nejde. Opět fail. Já už bude za chvilku půl hodiny, co nahrávám. A nic zvláštního jsem nenašel, je to i proto, že já nevím, kam mám běžet jako první. Neznám tu mapu, třeba ve WarZ, tam je celkem jasné, kam běžet, protože hned máte mapu u sebe. A tady je, tam je další barák. Další místo k prozkoumání. Tedy snad. Já slyším zvony. To není tady. Které zvony? V 19.15. Zvony, tam tím směrem. Zvony znamenají město. No prdele, zombík znamená uprk. Tady je další, aha. Aha, svině, tady další. Tady to už je jedno, že jestli mám na sobě jednoho nebo tři. Setřesu zombíky v lese, což je asi nejideálnější. Počkám, až mi nějak... Myslím, že teď je hodná doba. Slyšel jsem zvony. A já tam poběžím tím směrem. Zombici už po mně nejdou, ale jdou furt, oni jdou na to místo tam, kde mě ztratili. Údajně. Vidíte, že za tímhle s tím kopcem, já to tady rozdělím, protože mně se zdá, že už natáčím opravdu 30 minut a tohle, to je dost na díl. Takže jakmile budu u toho města, co hledám, nebo aspoň na kopci, nebo někde prostě uvidím město, tak to zase zapnu a vlastně budu natáčet dál, takže doufám, že se vám tenhle ten úprkový díl trošku, aspoň trošku líbil, já nevím. Hraju to poprvé, na to musíte brát dohled za prvé, kdyby jsme hráli dva, tak je to mnohem zajímavější, zábavnější, dobře se na to dívá, lépe by se to i poslouchalo. Ale tak zatím je to takhle, než se to rozjede, já si myslím, že jo. A čau příště u dalšího Let's Play z téhle hry, u dalších failů a super failů, čau.